Takže já vás vítám, tedy Kroxátor, a kamarád mě požádal, abych natočil cechovní podzemí. Tak se podíváme, no a uvidíme, jak se povede. Tak to je dobrý tohleto teda. Hned 126. No. Aspoň, že tak, byla moje postava. Tohle už moje postava není. Au. Tak to je divný. Ale budeme to trošku přeskakovat a vidíme. Tak to je jasný, že tady toho si skoro nikdo nedá. Tady těch nižších levelů. No, následujeme postava. Hezky já. Jsem měl okřídlený elixír, tak jsem zvědavej. Jak si povedu. No ale určitě mě zabije, tak je to jasný. Ale tak aspoň trošku mu uberu. Než mi ostatní. No. No, tak to je jasný, že prohraju. Že budu hned mrtev. Ale hezky mu ubírám, to je správný. No, kouzelník, tak ten se ho musí dát. No, tak, no, hezky. Teprve první je mrtev, no tak to jsem zvědavej, jak si povedem. Je to 18. podzemí, ne, 17. nebo, jo, 17. podzemí. Tak uvidím, jak si povedem pořádně. No. Ještě. No, tak to je jasný. Tady si to musíme dát. To je zrovna mýho kamaráda ta postava. No tak uvidím. No. Tak, to je no. Pořád všechno musí zablokovávat. To je strašný. No, tak, dobrý. Jsem měl živosaulusové. Nic jiného. No. A tak to, jestli si tou cechovní podzemí nedáme, tak se budu osypat někam z pomerančů. No tak to už musíme, tento už dát musí zaručeně. O, a ještě ten, co ještě, jo, můžeme vidět. Hezky. Kdyby dal kritik, tak si mě dá na 2 rány. Jak nic. Jo. Tak ten se bude teďka dávat docela dost. No až na tady toho. Ten si myslím, že si ho nedá. Já si to jenom myslím, tak jako nevím, jak to dopadne. A já si myslím, že to nedá. No, hezky. Pěkný kritiky. Ale tak to musí dát. Jo, tak to je jasný. Hezky. Tasman je hodně dobrá postava.
Ale nevím jak tady ten. To bude trošku delší, ale tak já to budu trošku přeskakovat. No tak to je jasný. Další. A to udělám takhle. Jeden vždycky přeskočím a jeden nechám celý. Já? No tak to je jasný. To je jak jasný. Já jsem zapomněl. No. Ty válečníci jsou fakt nejlepší, se mi zdá. Tak to. To jsem zvědavý, jestli se ho dá nebo nedá. Ale jestli se mi to nezdá, tak ta 150, ten Tasman byl silnější. Tak nevím. Tak to nebyl silnější. To musí dát. Tak ne. Ale Bushido 2 si to dá, protože to je další mýho kamaráda postava. No. A není zase tak špatná. Když já mám co říkat. Když jsem teprve 94. No, hezky. Tohle musíme dát. Já si myslím, že si to dáme jak nic. A když jo, tak z toho bude hrozně expu. A Brka 1. To je zrovna toho mýho kamaráda, co to chce natočit, abych to natočil a dal na svůj kanál na YouTube. Hezký kritik dává. No. Tak to jsem zvědavej. No nevím, jak si ho dáme. Ani Kokosko si ho nedá. To je zavíčený. Když dá kritik pořádnej, tak možná i jo. No. A tady to je... tak to máme šanci. Tak to se zajímavé, jo. No ale no tak. Tohle musíme dát. No. To musíme, protože 242 proti 210, tak nevím. A hlavně ty kouzelníci tomu ubírali hodně. Třeba Abrka 1. Ten Abrka 1 je vůdce cechu. Tak. To je jasný, že si to dáme. Jo. Hezký kritik. No. A kritik. Tak aspoň ta kritik. No to... Yeah. Tak jsme si dali podzemí. Úspěšně v této sérii hrůz obstáli. Všechny příšery a obludy jste a zlořády jste na nejvýš brutálně rozsekali námaděru. Jste velkými vzory pro mládež. Zkušenosti, kolik? 2 miliony? Ne, 222 596.
Tak já doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se příště.